Prázdné třídy netrápí pouze učitele v běžných školách. Po dětech se stýská také učitelům a učitelkám z Hustopecké základní umělecké školy, a to především z výtvarného oboru. Proto dali hlavy dohromady a rozhodli se vést hodiny výtvarné výchovy online pomocí videí na YouTube. Tak jsem se těšila, že si dnes vezmeme hlínu a budeme něco pěkného modelovat. A my nemůžeme, protože vy doma nemáte žádnou hlínu, leda tu, co máte v květináči s kytkama. Sešli jsme se s kolegyní a přemýšleli jsme, co by doma děti bez jakýchkoliv nákupů či zahánění něčeho, co doma nemůžou mít, co by mohli dělat. Takže se zhodneme na nějakým nápadu, pak ho předěláváme tak dlouho, až z toho něco je. Videa začala vznikat na podzim minulého roku a přesto, že jde na obrazovce vidět především energická paní učitelka Mertová, za tvorbou stojí aktérů mnohem více. Maruška Grůzová, paní učitelka, ta se mnou dělá všecko dohromady, i od vymýšlení až po výrobu. Její vnouček Štěpánek Pinkava je kamera, takže ten zachraňuje to, že pan ředitel nemusí točit. A pak ještě od paní učitelky Grůzové vnučka Nelinka, tak ta na těch videích je to i vidět, hraje, zpívá. Hlavně nesmí děti smutno, natož aby se brečelo. Já tam hraju na ukulele a na flétnu a strašně mě to baví. Kdo myslíš, že z vás má nejtěžší pozici? Brácha. Moje práce je natočit tohle video, potom ho nějakým způsobem sestříhat, upravit. A práce to až tak velká není, je to vcelku jednoduché. Paní učitelka moc chyb nedělá, takže je to vcelku v pohodě. Kanál Výtvarka Hustopeče už má na svém kontě 6 různě dlouhých videí. Primárně jsou určena pro děti navštěvující výtvarný obor, ale pustit si je může kdokoliv. Děti, které tvoří, mají za úkol si svá díla schovávat, aby z nich na konci roku mohla případně vzniknout výstava. Ale co mě volali rodiče, tak někteří chválili, někdo samozřejmě nemá čas, nedělá, je to různé. Ale doufám, že aspoň nějaký ten základ něco tvoří. A podle toho, jak jsme byli na podzim zavření a pak nás otevřeli, tak část dětí opravdu donesla úkoly. Čím víc videí výtvarkářský tým vytváří, tím víc jsou na sebe tvrdí a tak se snaží být stále lepší a lepší. Když jsme natočili první video, tak jsme byli spokojení, jak nám to pěkně vyšlo. Ale říkali jsme si, že některé věci by tam šly spravit. Další video, zase se tam našlo hledacos. A takhle, jak postupujeme, tak si to děláme těžší a těžší a musíme o tom víc přemýšlet. Další výtvarná videa už jsou v procesu. Co bude jejich obsahem, však zatím zůstává pod rouškou překvapení. Pokud jste tento kanál plný tipů na to, jak si uměním zkrátit volné chvíle doposud nenavštívili, učiňte tak brzy a nezapomeňte se pochlubit svými výsledky.